Tak. Můžu běžet dál? Šikovní. Můžete? Nedotknout se, nedotknout. Tak. Přesně, tak. Už dál. Máte papír, jo? Tam máte Dobrá, to nevadí. My to bereme do záda. Šikovná, pěkně to slož a přesně tou stranou, jak jsem ti říkala, to polož, jo? Ráda, opatrně, jak nespadneš. Ruka, jo? Dobrý. Jdeme? Co jo? Klidu, David, klidu. Se šikulka. Tak, zraž. Si opravdu neuzí. David už to měl nechat. Potrání to a už to nech. Tak, nech to. Hani. Bacha čára, jo? Znáš se přeskočit. Holko, bench, to je s ním. Tak vás nehodu. Papír podej. Můžeš. Nikde. Tak. Ellen, šikovný jste. Paráda. Varim. Parádě vám to jde. Super. Hlavně žádný jednou ruci na zemi. Dobrý. Nevadí, pak to narovnáte. Tak to rovnou. Natáhni se. Davčo, podrž to mám. Dobrý. Tak. Ještě jednou to musíte dát. Stačí kousek, jo? Papír! Pal! Jeden dolů! A opatrně! Ne. Paráda, super.